teď, jestli se to už nepodaří, tak prostě na to dlabem. A pomalu si to vytahuj, zkus si to sama pustit. Peťo. Zkus si to sama pustit. Ne házením, jako sama jak si to vytahuju. No dobrý. Nahrává to, fotí to. Doufám, že nám zatím nespadne drak. To by se museli tady po stopách. Je tam. Takhle vysoko je. 30 metrů, jestli nekecají. Na té šňůře. A tady krásně vyhlídka. On už slunce není vidět, protože tady přišel jaksi nějaký. Celá zima. Jo. Tak takhle. Já si to pouštím. Snad tam někde je. Péťo už samozřejmě. Nejdál, co to může být, doufám, že mi to zase vypadne z ruky. Takže draku, ať to lítá.